Zemřel Josef Abraham, jeden z nejpopulárnějších filmových i divadelních herců posledních dekád. Bylo mu 82 let. Možnost pracovat s ním měl i režisér Jan Hřeby, který je teď hostem DVTV. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Herectví Josefa Abrahama bylo nezaměnitelné, svým způsobem civilní a mnohdy výrazově úsporné. Jakými slovy byste ho popsal vy? No tohle je velice výstižné. Já jsem ho přirovnal, vlastně on patřil k té generaci, tak jako v té Americe to byl ten Jack Nicholson a Al Pacino a taková ta generace těch moderních herců, tak tady ta generace Abrahamova, Čepková, Kodetova, prostě ta generace toho Činoherního klubu, Divadla na zábradlí, ta generace 60. let. Já myslím, že ten Josef Abraham měl spoustu takových, já jsem třeba na něm měl strašně rád, že trošku šumloval. Jo, a my jsme šakalí leta museli některé scény posynchronovat, což já nesnáším. A že jsem se bál, že přijdem o takový ty šumly. On to zase našumloval tak perfektně, protože víš co, to jeho herectví bylo tak dokonalý, že on uměl ty chyby tam jako vzít do hry. A to někdo... Jako myslíte záměrně, že je tam... Já myslím, že i záměrně, jako jo, protože to patří jako k životu. Jo. Ne, že by, aby mi bylo rozumět, jo, to, ne, že by záměrně mluvil nesrozumitelně, ale že záměrně tam dával takové věci, které by jiný považoval malé třeba za... vlastně. Ano, on byl jinak perfekcionista. A já jsem s ním měl, já nechci mluvit jenom o filmech, který jsem s ním natočil já, ale já jsem moc jiný filmy s ním netočil, tak to nemůžu říct z první ruky. On se mě ptal, když mu dali roli v Šakalých letech, on říkal, a proč je to policajt, dopravák? A my jsme říkali, což bylo teda, jak to bylo podle pravdy, říkali, ty dopraváci tehdy, oni třeba jezdili předtím jako na závody, třeba na motorkách nebo to, a pak když byli vysloužili, jak šli k těm dopravákům. A on říkal, jo, tak to jo. A pak chtěl, aby v té dekoraci byly třeba nějaký diplomy, ale jsme nám dali jako, jo, takový nějaký poháry, to pak si myslím, že si tam nikdo nevšiml, ale a jednou já jsem, taky jsem říkal, on jak se vymlátil na té motorce, tak přišel o chuť. To byl důležitý motiv té role. Zvážíte, že už to každý zapomněl. Ne, on tam přišel o chuť, jako ten. Pak zase k ní přišel zpátky. No a takže se vyboural. A já jednou nešel, jak se říká, kde je tak dlouho? A šel jsem se podívat do střižny a Josef Abraham si nechal líčit jizvy. Pod košily. Rozumím, že to nebylo vidět, ale po té autonehodě, který jsme se bavili jenom my, on si nechal nalíčit jizvy pod košily. Takže on byl jako perfekcionista, ale... Tomu říkám důkladná příprava. Vy jste ho režíroval, ale zároveň jste se určitě na další filmy díval jako divák. V čem spočívá síla herectví Josefa Abrahama právě pro koncového diváka? V čem si myslíte, že ho lidé nejvíce oceňovali? Já jsem, když jsem se měl, tak jsem si chtěl připomenout tu filmografii a to je, víš, se na ní perfektní. Když se mluví o nějakém výjimečném herci, tak si nevyhnutelně, že oni tvořili dost velkou část života v tom nehutném období, tak si vzpomeneš na nějaký debilní role, jako jo. A u toho Abrahama si skoro jako na to nespomínáš. Oni takový ty blbější věci, buď to okamžitě se zapomněla, a nebo ti to nějak nevadilo. Jo, a jakože, i když hrál v takových, jako řekněme, pofiderních některých věcech, tak se to jako vygumoval. Vůbec to s ním nemáš jako spojený. S některýma senzačníma hercema máš spojený, jo, něco debilního. Jako, jo. A s tím Abrahamem vlastně ne. A já si myslím, že to spočívá, ono to je hrozně plitký, co řeknu. A prostě... On byl takový apetitlich, no. Víš, jako, že se tě na někdo krásně kouká a baví tě strašně. To bylo ještě pak to znásobené spojení s tou Libuškou Šafránkou, nevyžádaná odpověď na otázku, která mi nebyla položena, že vlastně tam vlastně ta kombinace toho vzhledu, toho hlasu a toho, já nevím, jestli je to rytmus toho hraní, tady je jako překvapivý, že tě to baví, můžeš se na to dívat znova a znova. Když si řekneme Josef Abraham, tak uslyšíme jeho hlas. Nevybavíme si jenom jeho tvář, vybavíme si jeho hlas, vybavíme si nějaký gesta. Já si vybavím třeba
z divadla, což ani nevím, kdo to vymyslel, jestli to vymyslel režisér Menzel, nebo jestli to vymyslel Kodet, nebo Abraham, který spolu alternovali v Bezroucha. Tam říká takový vyděšený, budou podniknuty kroky. A to slovo kroky udělal, že udělal takový tři dlouhý kroky, že jako doslovně to zahrál. A já si na to vzpomenu, vždycky mě to vnitřně rozesměje. A myslím si, že tohle na něm bylo jako uchvatný. No.